Prosinec 1915. Výraz statečnosti? Děkuji, kapitáne, paní Ensportová. Můžu přijít na nádraží? Tak statečný nejsem. Oh, má drahá Lizzy. Prima uvádí v hlavní roli v českém znění Ivanka Devátá. Slečna Marplová. Vražda na faře. Vejce byl zas na tvrdomery. Za to může slepice. Co, prosím? Ne. Taky ne. Ano. Tenisy! Musí to být i v neděli? Promiň, stričku, Lene, postavila si hlavu. V tomhle chceš jít do kostela? No, dnes nikam nejdu. Dá mi to zabrat. Mary! Ta tě neuslyší. Neumí ani uvařit vejce. Jenže na lepší služku nemáme, chudinko moje. Když jsi mě bral, věděl jsi, že neumím vařit. A ty jsi věděla, že jsem starý. Koukni, kolik už je. Díky. Dobré ráno, psi. Dobré ráno. Jak se vám to povedlo, Griseldo? Poprvé přijde včas. Povím vám to večer, Jane. A přineste kapku džinu, ano? Ať přežijeme tu Marynu kuchyni. Oh,
uvědomit, že na každého číhá pokušení, když se ocitne ve vleku chtíče a vábení. A pak, když je chtíč počat, tak přináší hřích. A když je hřích dokonán, tak přináší smrt. Tímto končí kázání. Master painter from the faraway hills painted the violets and the daffodils. He put the purple in the twilight haze, then did a rainbow for the rainy days. Dost, nevrť se, Letis. Ne, Letis. Každý ti říká Letis. Vy nejste každý, Lorenzi. Buď hodná. Nezapomeň, kde jsi. Klídek. Ty bys měla být v kalendáři. Pověsili bychom ho otci do pracovny. Počkejte. Tak co statilo? Zašmíroval jsi? Má na sobě plavky. Pan Redding je umělec. Pro něj je to jen figurína. Leda, že by si je dala dolů. Máš mastnej nos? Výtěžek sbírky z minulé neděle na pomoc anglické misionářské společnosti dosáhl tedy 18 šilinků 10 pencí. Výborně, přátelé. To není možné. Společnost má obrovský prospěch z toho, jak se naše farnost snaží. A já tu mám u sebe děkovný dopis od tajemníka. Poslyšte. Ten jistě všichni rádi poslechnete. Ano, Marjorie. Mně se zdá, že došlo k mýlce. Cože? A víte to jistě? V den výročí Brusova úmrtí vždycky hodím do krabičky celou librovku. Dobře, ale... Ale no tak slečno, Marplová, když Marjorie tvrdí, že tam dala libru, tak ji tam dala. Takže kam se podělá? Co ne? Nechápu, proč se nevydáváte po stopě a nevyčmucháte viníka. Musíte chránit svou pověst, milá slečno. Moje pověst, plukovníku Prodero, pokud nějakou mám, a je laskavé, že to naznačujete, teď není podstatná, jen se mi zdá příliš brzy mluvit o viníkovi. Ne, prosím. Lucy. Nesahej na mě, jsem jednou církevní správce a byl jsem u tajné služby. Poznám, když někde něco smrdí. Tohle může být jen špička ledovce. Hej, vicháři. Zrovna jsem se dozvěděl, Jane, že... Pokladně... Co kdybychom zajeli zítra do restaurace Toby Jack? Skvělý nápad. A kde pak je dneska Letis? Pan Redding ji maluje. I v neděli? Ale to snad... Je moc sympatický, ale Letis je ještě dítě. Dala bych přednost staršímu, kdyby tu byl. Nezapomeňte, dámy. Zítra o 16:30 bude čaj s trochou klepů. A také jsem pozvala paní Lestrovou. Už běží. Možná se o ní dozvíme něco víc. Kdy na to ta ženská bere? Ubytovat se u modrého kance. Nevím, co na tom hotelu vidí. Dobře zásobení bar. Na bazaru měla špičku. Byla jako utržená za řetězu. Proč si jen náš pan vikář vybral tak povrchní ženu a v jeho věku? Chci vidět kompletní farní podklady účetnictví. Nebo to poženu dál, ano? Je to dost jasné? Jistě. V úterý na faře v 6:15, přesně. A hoříme. Tuším, jak to myslel. Plukovníku, co ti čumchalové architekti? Ano, doktore Hejdoku. Přijeli večer, budou si všechno fotit, kreslit a pán Bůh ví, co ještě. To je jedna z nástrah, když vlastníte významnou stavbu, jako je Old Hall. Hezký den, doktore. To je vážně dost hrozný, Morous. Jen si nastup. Jak pokračuje malba portrétu? Výborně, děkuji za optání. Thank you.
Myslel jsem, že tě maluje v těch pěkných modrých šatech. Ano. Ale dneska maloval jen ruce, tak jsem si je nevzala. Aha. A co to máš v té tašce? Nic. Jen ukaž. No. To je umělečtější. A já říkám, že je to špína. Jak mohl? Tohle si vyřídíme. Šš, nekřič tolik, proboha. Já se umím bránit sama, díky, Anne. Já jen myslím na naše hosty. Dobré ráno, profesor. Aha, máte všechno, co potřebujete? Děkuji, ovšem, vaše půvabná dcera se o nás postarala. Nevlastní. Ah, ma belle au bois dormant se veille. Je m'excuse, grand-père. Dobré ráno. Dobré ráno, Helen. Oběd se bude podávat o půl jedné. Můj manžel se těší, co mu povíte o výzkumu. To nám velmi lichotí, že ano, dědečko? Je mu asi víc. Připustit takové chování ve vaší zahradě, pane vikáři, tak to ne, to je nepřijatelné. No, prosím, telefon na pana Redinka. To je ale krásné. Není nic krásnějšího než anglické letní večery. Pro naši hostitelku? Překrásná. Vidím, že nesete lepší pozornost. Jdeme? Bože, požehnej toto jídlo k našemu užitku a nám za službu. Krmení plody tvé země a prací lidských rukou věnujeme ti neskonalou poslušnost. Bože, skláníme se před tvou vůlí. Nedopusť, aby nám unikly potřeby naše, potřeby našich bližních. Amen. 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 Velmi se za to omlouvám. To nic, plukovník jen hledá záminku, aby kritizoval Lene. Doufám, že Griseldu také nemalujete jen tak v plavkách. Slečno Marplová, to je nechutné. Děkuju. Ovšem, že ne. Ale přijďte se podívat, pane Clemente. Obraz je ve velmi zajímavé fázi. Stejně jako Denis. Oho, ha, ha. Zajděte zítra, kolem páté. Zajdu. Co je to, Mary? Polívka. A má nějaké jméno? Co dům dal i co nedal. Teda zase se sníženým přídělem masa. Pardon, pardon. Copak, jste dnes hrozně nervózní, pane Hosi. To nejen dnes. Prosím o sklenku vody. Chce ještě někdo? Ne, díky. Ještě, že mám tuhle medicínu. Jen klid, nervy nejsou nakažlivé. To soužení musím snášet z boží milosti. Když mluvíme o soužení, Rony, v úterý přijde plukovník. Podaří se vám dát farní účty nějak do pořádku? Pokusím se. Někdy mám chuť ho uškrtit. Bůh mi odpust. Já zapíchnout. Já otrávit. Já zastřelit. Já mám zbraň. Klety se chová příšerně. A... Myslí, že když koupil Old Hall, takže je nějaký hrabě nebo co. Takhle se klidem chovat nemůže. To máš pravdu. A co vy, slečno Marplová? O vraždě nikdy nežertuju, pane Redingu. Nerada pokouším osud. Tady se nic nemůže stát. V St. Mary Mead žijí sami obyčejní lidé, ale i obyčejní lidé dělají neuvěřitelné věci. Vy máte opravdu zbraň? Pistoli. Je německá. Znárodnil se mi. To jste byl tak statečný? Spíš jen vycvičený, ale vyděšený k smrti. Další za 5 minut. Ryba s dušeným tuřínem. Hlavně s tuřínem. A dones merunkové čatny, ano? St. Mary Mead, farnost. Ne, Franky, já nemůžu. Budeš tam mít přece mámu. Kdo bude soudce? To budou určitě 2 libry pokuty. Jak na to našetříme, to teda... Já velmi lituji, ale popletl jste si asi číslo. Já ti zakazuju tam chodit? Vždyť mě jenom maluje. Škoda, že nedělá něco jiného, když tak hloupě vyvádíš. Nebuď vulgární. Tak už toho nech. Kvůli tvý mizerný náladě šli Difosovi už spát. No vždyť ty můžeš jít taky. Ráda.
Ty seď, nedojedli jsme. Dobrou noc. The night is like a lovely tune. Beware my foolish heart. How white the ever constant moon. Take care my foolish heart. There's a line between love and fascination that's hard to see on an evening such as this. For they both give the very same sensation. When you're lost in the magic of a kiss, her lips are much too close to mine. Beware, my foolish heart, but should our eager lips combine. Kterým lidem může pytlaství připadat romantické, Tarante, ale mně ne. Pošlu vás do vězení. To neuděláte, ne. Klid, mami. Sedněte si. 28 dní. Přijdu o práci, ty parchante. 29. St. Mary mít farnost. To není spravedlivý. Mary? Musím pryč. Nejde přece o rozdíl ve věku, Jane. Vikář je se svou ženou přece moc šťastný. S dítětem by ale byli šťastnější. Kdyby bylo vlastní. Letys byly dva, když jí matka umřela. A než si mě Lucius vzal, byla už velká a brala mě jenom jako zlou macechu. Vím, že jí lezu na nervy. A bohužel i ona mě. To rozčiluje a je z toho vzteklý. Třeba budete mít taky ještě dítě. Ne. Téhle stránce to ochladlo, víte? Naprosto. Chybí mi něžnost Jane, ale tu on nemá v povaze. Díky. Promiňte. To nic, každý se občas potřebujeme vypovídat, ne? Víte, vzala jsem si ho kvůli jistotě. Po válce jsme všichni potřebovali kus jistoty. Co jsem chtěla, to teď mám. Nebuďme nároční. Já vím. Ale znala jsem někoho, kdo byl něžnější. Jenže se nevrátil z války. Věděla jsem to. Musela jsem. O, miláčku. Máme tu odvoz. Nesmíme ho nechat čekat.
Pomoz mi. Už jsem tu. Nejste zraněná? Ne. Asi jo. Podrazila jsem vám nohu. Ach, bože. Je mi to strašlivě líto. To nebyla vaše vina. Ten Víron se musí zafixovat. V autě mám hůlku. Zítra se už budete belhat. Ale já se nechci belhat, doktore Hejdoku. Uvařím čaj. Domnívám se, že to nebude nutné. Čaj a klepy přicházejí za námi. Hlavně, že to odnesla jen noha. Zabloudila jsem. Ten malý salonek s flámskou tapiserií a úžasným stropem je na opačné straně. Tohle je pokoj otce. A... Ty jsi mě slyšela? Jak jinak, Denise? Chtěla by ses projet? Na tomhle? Loni jsme... Loni mi bylo 16, to bylo jiný. Lorenz Redding taky nejezdí ve sportáku. Kdyby měl peníze, tak by v něm jezdil. A já taky. Zítra na tenise? Co? Jo, jasně. Denis a tenis. Kolik dostal? Měsíc natvrdo, od Proderoa. Pane Redinku, tohle byste si měl schovat. Myslíte? Tohle je pro vás, abyste se rozšoupla. Vážně nemám zamknout, až budete odcházet? Tady jsme v srdci Anglie, paní T. Ostatně, zamknutý dům, zamknuté srdce. Oh, můj bože, měla na sobě plavky? Všimla jsem si, že byl plukovník v šoku. Jakoby měl v zadku pohrabáč. Zrezivělej. Zdržíte se dlouho v St. Mary Mead, paní Lestrová? Sylvie, prosím. Dobře. To se ještě uvidí. A není tu na vás moc ticho? Ticho jako v hrobě. Ale každá změna je pro tělo lék. A lék? Jako na co? Řekněte. Na můj pestrý život, slečno Hartnellová. Omluvte mě, ale musím zkontrolovat, jak pokračuje práce na Griseldině portrétu. Ať se ti to líbí, drahý. Zbohem. Zbohem. Hezké odpoledne. Zbohem. Co máte na sobě pro pana Redinka? Co důstojnost, paní Price Ridleyová a růžové péřové boa. No tohle, Griseldo. Radši dojdu pro další čaj. No, kdo si dá kapku něčeho ostrého? Já... Vikáři! Ne. Zapomněl jsem na vás. Ne, prosím. On maluje i paní Proderovou. Ten se ale umí ohánět štětcem. Anne chtěla přijet do Londýna, ale já odtamtud nakonec utek. Ona by se tam nehodila. Do mého bláznivého života. To bych po ní nemohl chtít. Mám už dost divočení. Na nás jste divoký až moc. Věřím, že jsem vás všechny zklamal. Ale tady v St. Mary Mead se cítím nejšťastnější. I práce mi tady jde líp. Nejsem tak zbrklý. Musíte to skončit. To nejde. Tak odtud zkrátka odjeďte. Myslete na její pověst. Jste jediný, kdo o tom ví. Zatím. V téhle vesnici stačí jen kýchnout. Slečna Bornová kvůli kytkám do kostela.
Jde dost pozdě, to nemá ve zvyku. Prosím, prosím, přemýšlejte o tom. Odol, dobrý večer. Ano, je tu. Kdo volá? Musím někoho ohlásit, madam. Co ode mě chceš, Silvie? Něco ti říct. Něco, z čeho se ti obě nohy rozklepou. Jako když stojíš před popravčí četou. Ještě cigaretu? Zavázat oči? Pál. Zítra už určitě zvládnu i schody. Chcete župan? Ano, prosím. Tak co ten portrét? Nepřišel jste vhod? Aha, už víte. Bohužel, všichni. Griselda se zděsila, když jsem jí to řekl. Jestli na to přijde Prodero. Já vím, že je to previd, ale přece jen si ho vzala za muže a já věřím na svátost manželskou. Lásko má milená, na, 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 na. Já měl štěstí. Mohla mít koho chtěla. Vybrala si vás. Nejlepší 3 roky života. Tady to máte. Hřeben, zrcátko a knížku. Oh. Čte se to dobře? Život je přece jen lepší. Ještě něco z prádelníku? Ne. Nádhera. Překrásná ukázka svého období. Ano, to já vím. A kdy už to budete publikovat? Na podzim je nejbližší vydání časopisu. Budou tam všechna anglická venkovská sídla. Pošlu vám to číslo z Paříže. Poznamenám si to. Jaké to je ve Francii teď? Ve Francii, no, jak se to u vás říká? Stavíme se znovu na nohy. Jaká tam byla válka? Bylo to zlé období. A u vás, plukovníku? Já vás zklamu, ale já nesmím o službě v armádě mluvit. Lucie? Aha, hezký den přeju. Asi se vrátím až o 17:30. Po soudu mám schůzku s paní Rozhárkincovou. Nezapomeň, že na... V Melchesteru nejsou výprodeje? Londýn je Londýn. Ale nekupuj toho moc. Tak to se opravdu nemusíš bát. Veze mě Denis. Cože? Jenom na nádraží. Ah. Zbohem. Zbohem. Ah, vidíte ten škrabanec? No a co moje kolo? Vy jste se vůbec nedíval, blázne. Dejte si pozor aspoň na jiné věci. Třeba na účty. Jak to myslíte? Uvidíte, jak to myslím. Hlavně, ať jsou účty na faře přesně ve 7:15. Tohle auto má naštěstí brzdy. Prosím. Díky. Ale, paní Clementová. Plukovníku. Do Melchesteru? Do Londýna. Aha. Doufám, že ten váš zahradní domek bude co nejdřív sloužit přijatelnějším věcem. Nikdy nesloužil ničemu nepřijatelnému. Tak to se naše názory liší. Což mě velice těší. Co jste to řekla?
vy jste se rozhodl zasednout si na len a přitom je tak poctivý. Přeje si jen realizovat křesťanskou charitu. Možná ta charita končí až moc blízko jeho domu. Jednou Melchester, prosím. Pan Redding běžel za vikářem a paní Prodorová byla bosa a docela určitě jí bylo vidět kombiné. Když jsem šla ráno platit noviny, řekla mi Flory, že jí to vůbec nepřekvapuje. To jsou ti umělci. Nemají žádnou morálku. Plukovník četl velmi přiléhavé kázání, jako by o tom věděl. Když je chtíč počat, tak přináší hřích. Zkusím to opravit. Máme s našima do Keni a vés tam farmu. Tady bys mohl na univerzitu. Tomo, kde bych měl pro co zůstat? Denis, když už nic jinýho, znáš přece tátu, prachy nebo perspektiva? 2-0 pro mě. Chceš říct, že nebýt ne, jeho? Tobě fakt nestačí být jenom přáteli. Na Lorence zapomeň. Strejc ho včera načapal s tvojí nevlastní mámou. Au. Mám nalít? Díky. Já ji opravdu miluji. Nejde mi jen o... sex? Jen myslím na to, co řekl vikář. Že to lidé vědí. Ráno se na mě u trafiky tak divně podívala paní Vejlová. Jestli to ví i ona... Jednou se pan Geltwardy dozvěděl o své ženě a jednom vojákovi. A to jen proto, že se paní Vejlová zmínila o najlonkách. Budu muset odjet. Už kvůli Anne. To je statečné. Brzo se z toho zase vzpamatuju. To těžko. Tohle trvá dlouho. Vám nic neujde, slečno Marplová, vidíte? Jen stěží, mladý muži. Řeknu to vikářovi. Ještě nebude doma z návštěv. Počkám na něj. A s něčím vám pomůžu, slečno Marplová. Souhlasíte? Děkuji. Pan Redding je v pracovně. To je správné rozhodnutí. Už jste jí to řekl? Musím najít slova. Najdete je. Vidím, že mi věříte, ale já si se sebou nejsem tak jistý. Ten domek vyklidím a děkuju, že jste mě tam nechal usadit. To Griselda. Nedokončil jsem její portrét. Jste velmi šťastný muž. Dávejte mi na ní pozor, ano? Na N, myslím. Qu'est-ce qu'on fait? Sois patient. Je dois penser. Ah, Mary. Starý pan Ebot na dolní farmě, jeho soused volal, že je mu moc zle. Nestihnu to do 7:15. Omluvte mě plukovníkovi a požádejte ho, ať počká. Zkusím na něj bejt vlídná. Pořád to vidím před sebou. Ten den jeho příjezdu. Byl to jeden z těch okamžiků, kdy člověk pochopí, že nic nebude jako dřív. Připomněl mi moje sny, kdy jsem doufala, že najdu štěstí. Štěstí je i ve smíření, když víte, že něco už nejde změnit. Vážně?
Díky, Jane. Za co? Za pochopení. Přijde později. To nevadí, počkám. To teda budete muset. Oh, jednomu malému střízlíkovi se tamhle u lesa moc líbí. Zmínil se Lorenz o budoucnosti? Jdu tam, vezmu to. St. Mary Mead 235. To bylo pro mě. Pro vás? Že prý mám jít na faru. Promiňte. Bonsoir, monsieur le professeur. Bonsoir, madame. Překrásný večer. Na procházku, vidíte. Kéž bych mohla. Oh. Zbohem, pane Redinku. Zbohem. Bonsoir, madame. Dobrý večer, profesore. Où est-ce que tu étais? Jen ty promenát. Jsi tu? Jestli se vracíte, mohu se přidat? No jistě. Díky. Velkýho panák. Mám za sebou hrozný. Dobrý den, Mary. Počkejte v pracovně s plukovníkem. On je tady? Jo. Ukaž mi své cesty, Bože. Dej mi je poznat, veď mě za pravdou a uč mě. Ukaž mi své cesty, Bože. Dej mi je poznat, veď mě za pravdou a uč mě, co mám dělat. Tak co mám dělat? Přišel jste za mnou? Pane Redinku.
Zatavuje se v Bournemouth. Někdo si ze mě vystřelil. Detektiv inspektor Slack. Leonard Clement, jsem tu vikář. To poznám podle kolárku. Už je tu doktor? Ano. Ale něco se tu stalo? Odhadem asi půl hodiny, ale jistě ne dřív než 30 minut před mým příjezdem. Což bylo kdy? No, vikář ho našel chvíli po 6:45. Já bydlím kousek odtud, mohl jsem tu být za 10 minut. To by odpovídalo. Takže, čas smrti 6:20. Lepší to být nemůže. Sedí to úplně na chlup. Pane vikáři, bohužel na vás už nemohu déle čekat, protože musím... Nic víc? Pistolí? Ano. Vždycky je otevřeno? V tomhle počasí většinou. Takže vikáře někdo odvolá falešným vzkazem a vrah přichází za hradou. Oběť píše zády k němu. Víme jak a kdy, ale teď kdo a proč. Ta stará dáma v tom domku s výhledem k vám. Slečna Marplová. Pojďte k ní se mnou, tyhle stařeny bývají ze všeho rozklepané. Kdybyste si nebyla s čímkoliv jistá, já počkám, abyste si to rozmyslela. No, viděla jste někoho vcházet na faru asi 20 minut po 6:00? Ano, paní Proderovou. V tu dobu byl asi zabit? Ano, vypadá to tak. Jak pak slyšíte? Výborně. Takže vy jste mohla slyšet z fary výstřel z pistole? Těžko říct. Výstřel jsem slyšela. Asi v 6:30, ale šel spíš z lesa. Což není nic divného, ale... Jestli bych poznala rozdíl? A co ten mladý malíř pan Redding? Vypadal, jako by byl v šoku. Napadlo mě, že on objevil tělo. Ovšem, on a pan plukovník. On totiž maloval Letys ve dvoudílných plavkách. A avantgardní? Tak se tomu říká, ne? To nemůže být pravda. A na faře? Ano, madam. Anne? Lucius je mrtvý. Pravda, pane Hossi, slyšela jsem to na nádraží. Ano, zrovna jedu na faru. A bylo tam hodně krve? Jak to mám vědět? No všem, myslíte, že to byl zločin zvláštně? Však víte, paní Prodarová, pan Redding. Každé smilnění mívá své následky, ale nesmíme dělat ukvapené závěry. Plukovník nebyl mezi lidmi příliš oblíben. No, to tedy nebyl. Ale jeho sůzka s vikářem nebral žádné tajemství. Co pak tady může být nějaké tajemství? Ovšem, jistě, to doufám. Chci s někým mluvit. Kdy to bylo? Mary nic neslyšela. Měla rádio puštěné na plné pecky, ne, jako vždycky. Počkejte, až přijdu.
Ale slyšela, jak plukovník hlasitě kýchnul. Mluvili jste s ním? Jo, hned tam jedu. Máme jak, kdy a kdo. A teď proč? Lawrence Redding právě došel na stanici a přiznal se. Přinesl i vražednou zbraň. Dobrou noc. Old Hall. Je to strašné. Odjedeme hned odpoledním vlakem. Má už policie tušení, kdo to mohl udělat? Já ano. To je policie, madam. Promiňte. Ne, inspektore, on to neudělal. To ne. Proč si inspektor Slack myslí, že plukovník byl zastřelen 6.20? Napsal vikáři vzkaz, že na něj už nemůže čekat a připsal tam čas. Vážně? A hodiny se zastavily akorát 6.20. Schodil je ze stolu, po zásahu. Bohužel, musím inspektorovi s jeho teorií zamíchat. Pořád do mě rejpal kvůli dceři. Ta se do mě dětinsky zamilovala. Aby mu sklaplo, tak jsem mu řekl, že by si měl dělat starost o svou ženu. A pak začalo peklo. Uvědomil jsem si, s kým musí Anne zůstat. A skončil jsem to. Hlavní konstábl vás moc pozdravuje. To je od něj milé. Občas se mu byla v letšem trochu užitečná. To říkala. Malé upřesnění. Jde o ty hodiny. Paní Klementová je totiž v neděli o 15:15 dala dopředu, aby vikář přišel včas. No, to je úžasné. Mělo to úspěch? Ano. Tak to rád slyším. Takže buď bylo 6:05, když se hodiny zastavily, tedy ještě dřív, než plukovník přišel, nebo vrah posunul ručičky zpátky, aby ladili se vzkazem. To sedí. Umělecký šmrnc. Jenže pan Redding byl na cestě 6:20. Viděla jsem ho. Ale to jste mohla, slečno Marplová, protože zabíjel 6:45. Mary mu otvírala a vikář ho viděl odejít. 6:45? Ale já ho vyšetřoval za 6:10. A řekl jste, že je mrtvý asi 30 minut. Ale řekl jsem maximálně v 6:20 nebo trochu dřív. Ano, 6:30, 6:40 možná. Ale když Redding tvrdí, že ho zabil ve 3:15, tak lže. A lékař nemůže pochybit? Mám jeho přiznání. A jestli kulka, co zabila plukovníka, není z Reddingovy pistole, tak spolknu želízka. Někdy je jednoduché vysvětlení to nejlepší. To včerejší nebylo. Někdo vás vyprovodí ven. To mi musí věřit, pane strážnost. Pokud byl zastřelen ve 6:45, proč by se v cani zastavil uprostřed věty v 6:20? Anne. Musím mluvit s inspektorem. Chci, aby byl někdo se mnou. Já ho zabila. V kolik? Slečna Marplová mě viděla vejít asi v 6:20. Prostě já jsem ho nenáviděla a zabila ho. Čím? Jeho služebním revolverem. On ho vždycky mýval nabitý. Tu zbraň jste mu nevzala. Měla jsem ji v tašce. Žádnou jste neměla. Takže jste revolver neměla kde schovat. St. Mary Mead 2. Ano, to jsem já. Víte to určitě? Dobře. Jen tady s vámi marním čas, paní Broderová. Kulka, která zabila vašeho muže, byla z Reddingovy pistole. Ale to kvůli mně.
Nikoho kvůli tomu nezabil. Pustil jsem ho před půl hodinou, no a... Sice sebou mohl mít zbraň, čemuž tedy moc nevěřím. Ale co je důležitější a co vás nikoho zatím nenapadlo? Pokud byl plukovník zastřelen ve 6:45, proč by pak na ten papír napsal 6:20? Ano. Když to byla jeho zbraň? To ještě uvěříme. Zatím si myslí, že jsme vás zatkli pro vraždu. Lorenzi! Lásky plné psaníčko? Pro mýho Franka. Smí vůbec dostávat dopisy, když zrovna neláme kámen? On není na těžkých pracích. Kdo by si to pomyslel? Pan Reddick, takový slušný mladík. Slušnej a schovává revolver? Může za to paní Proderová. Nosí se jako labuť, tváří se jako z časopisu. To ona ho podle mě k tomu navedla. Promiňte, moje fotbalové sázky. Člověk nikdy neví, minulý týden mi uteklo 1000 liber. Peníze jsou ale cestou do pekla. Já bych pro ně místo našla. Naschledanou. Asi bych neměla. Radši už půjdu. Ale kdyby se nakonec ukázalo... Policie Lorence pustila pana Reddinka. Opravdu? Kdo by to... To je pro vás hrozná situace. I my strašně. Jsem na cestě do kostela, paní Klementová, pomodlíme se spolu? Ještě jdu za panem Charlesworthem, než v poledne zavře. Chci koupit takové ty... No, jak se to řekne? Špičaté? Paní Proderová mi zmizela z očí nejpozději v 6:30, zašla totiž do kůlny. Pan Redding se k ní přidal z cestičky. To mi řek. Prý se s ní loučil, odjíždí pryč. Musela být strašně rozrušená. Zůstali tam spolu 10 minut, odhaduji. Kostelní hodiny předtím odbyly 30. A když vyšla ven, potkala pana Difose, který se objevil na cestě k Old Hall. A na to přišla i jeho vnučka. Difosovi? Jsou hosty u Proderu. Nikdy tu nemáte zamčeno? Ano, já vím, že bych měl zamykat. Paní Tarantová mě pořád hubuje a klade mi to na srdce. Ale přes den nikdy nezamykám. Poznala jste ten hlas? Kdy jste naposledy viděl svou pistoli, než se objevila v pracovně? Den předtím, v pondělí. Poznala jste hlas v telefonu? Nechtěla byste se vrátit a odpočinout si, slečno Marplová? Ne, není třeba. Tak poznala jste ten hlas telefonu? Ne, byl to vlastně jen příkaz, že mám jít i hned na faru, jinak že se o nás dvou Lucius dozví. Muž nebo žena? Žena, tedy myslím. Ale hlas zněl slabounce, jako kdyby někdo držel sluchátko daleko od pusy. Co když to byl muž? Výborný postřeh, vikáři. Kdo věděl, že jste u slečny Marplové? Nikdo. Někdo mě ale musel vidět. Sledoval mě. Manžel je mrtvý a... Takže jste přešla přes zahradu k francouzskému oknu a co se stalo pak? Okno bylo otevřené, ale žádné hlasy jsem neslyšela. Tak jsem jen nakoukla dovnitř a pak jsem šla do kůlny, jestli tam nebude Lorenz. Nebyl tu nikdo, to není možné. Vy jste nešla dovnitř? Ne, jen jsem sem strčila hlavu. Tak velká aspidistra, to je zázrak přírody. Kdyby seděl plukovník u stolu, nemohla byste ho přes ní vidět. Sedni si. U modrého kance jste si dal panáka a šel si promluvit s vikářem o vašem problému. A co bylo dál? Teď od vás chci pravdivou verzi. Vešel jsem, on byl mrtvý a vedle moje zbraň. Napadlo mě, že N zřejmě došla trpělivost, tak jsem ji vzal a odešel. Přiznal jste se, abyste ji chránil. A ona se taky přiznala, protože si myslela, že jste to byl vy. Takhle si představujete lásku? To jste zřejmě pochytili z nějakého bijáku. Řekněte svým hostům, že s nimi chci mluvit a ať vás ani nenapadne odjet, dokud vám nedám souhlas. Běžte. Pardon. Dovolíte? Nemáte rád pana Klementa, víte? To není osobní.
Nesnáším vikáře. Připomínají mi manželství. No ovšem. Proč ovšem? Služka sestřenice slečny Hartnellové chodí s řezníkem z Melchesteru, co dodává maso vaší tchýni. Paní Sliková u ní pobývá na dovolené. Takový krátký, že ano? Už 2 měsíce a 6 dní, tomu říkáte krátká? O, bože. No jo. Ovšem na ten falešný telefonát mám jenom slovo pana Klementa. Cože? Snad ho nepodezíráte? Mohu? Prosím. 6:20. Bohužel na vás už nemohu déle čekat. No jo? On neměl trpělivost v povaze, ale vikář měl 6:20 teprve 5 minut zpoždění. A Mary ho varovala, že vikář určitě přijde později. 6:20. Ale ten inkoust. Nezdá se vám? Ta barva spíš černá než modrá? Ano, i písmo je menší. Díky, slečno Marplová. To znamená, že mohl být klidně zastřelen i potom. A vrah nastavil hodiny a ten falešný čas napsal na papír. Aby to sedělo s časem, kdy měla paní Proderová přijít na výzvu anonymního telefonátu. A zbraň pana Redinka, vražedná zbraň. Já myslím, že to na ně někdo narafičil. Obětní beránci? Díky, inspektore. Pardon, přijdu později, hledám jen nějakou... Sedíte tam, kde byl zastřelen. To je strašné, víte, kdo to udělal? Ne, ještě ne. Pomsta patří mně, odplatím se všem, řekl Bůh. Tady Boha někdo předběhl. Potřebuju vodu. Na prášky. Ale pokud byl zabit v 6:30, co ten výstřel, který jste slyšela? Jestli vyšel odtud. Takže jediný, koho jste určitě viděla vejít, byla paní Proderová v 6:20. Zahradou si jistá jsem, ale francouzské okno ode mě vidět není. Ale zde až na tuhle stranu. Musel by sebou hodit, ale kdyby to měl v plánu, nebo kdyby přišel chodbou, plukovník byl hluchý, mohl k němu přijít zezadu. Chodbou? Ne, to by ho Mary musela pustit dveřmi. Ona je nechává často otevřené. Mary? Tak trošku už. Je to rozumné? Vždyť nejsi žádný zahradník. Jen klid, drahý. Věř mi. A podej mi ty nůžky, prosím tě. Lene? Promiň. Díky. Dej si pozor na ženu. První list Korinským, 7. kapitola. Chtěla jsem tě polekat. Přijmi mou nejhlubší soustrast. Ovšem, díky. Máš na sukni nějakou barvu? Ta je tam už dávno. Musí do čistírny. Neviděla jste tu můj žlutý baret? Ne. Určitě jsem ho tu zapomněla minulý týden, když jsem přišla za Denisem. Opravdu tu není. No ne, ty zahradničíš. Musím se něčím zaměstnat. Co jsi včera přivezla hezkýho? Z Londýna. Aha, z Londýna. Nesehnala jsem, co jsem chtěla. To je div. Ahoj. Ahoj.
Ještě jsem promluvil s tím fotografem. Prý ti pošle... Pšt. Chci tě vidět živého. Zítra to tu prý vyklidí. To je škoda. Skoro to měl hotové. Vystihl mě. Vážně? Ale ty můj žárlivče. Ano, je okouzlující. Je jako svěží vítr v téhle vesnici. Ano, lichotilo mi to, ale... Ne. Seš můj manžel, Lené. Nikdy bych ti nemohla lhát. Jen pro tvé dobro. V zadní části jeho hlavy byla jediná kulka, která byla příčinou smrti. Určil jste přibližný čas smrti doktora Hejdoku? Pravděpodobně v 6:20 a nejpozději v 6:40. Díky. Uvedla jsem ho ve 6:45 a šla zpátky do kuchyně. Tvářil se náramně spokojený sám se sebou, jako kočka nad miskou smetany. Asi o 5 minut později jsem slyšela, jak hlasitě kejchnul. A když jsem ho viděla pak, tak byl mrtvej. Děkujeme, sedněte si. Víte, že plukovník poslal jejího kluka do basy? Franka Taranta. Naposled, paní Proderová, nenapadá vás někdo, kdo by chtěl vašemu muži ublížit? Ne. Bohužel, nenapadá mě nikdo. Děkuji. I když... Ano? Toto pondělí v Melchesteru ho na ulici málem přejela motorka. Chcete naznačit, že úmyslně? No, tehdy to tak nevypadalo, ale... Třeba to může souviset. Dospěl jsem k závěru, že Lucius Alexander Prodero byl zavražděn osobou či osobami neznámými. Co si myslíte o té motorce? Seběhlo se to neuvěřitelně rychle. Ale málem ho přejel. On nebo ona? To se nepoznalo. Mimochodem, v úterý odpoledne se plukovník v Melchesteru zdržel. Co tam dělal? Měl schůzku s paní Rose Harkinsovou. S Hermionou? Ha, biskupova žena. A asi i s kolegou od soudu. Inspektore, prosím, zjistěte, kdo to udělal. Jestli se někdo pokusil, aby pak mě a Lorence někdo nenávidí. A... Já mám strach. Počkej. Tohle bylo venku pod oknem. Na faře nikdo nekouří. Denis, že by jednu šlohnul? Čichněte. Francouzka. Když si je vozili mladíci z dovolené, když ji trávili ve Francii. Když se pan Difos objevil na cestě, kdo ví, jestli šel vůbec z lesa? Ono je snadné představovat si Bůh ví, co po takové události, jenomže fakta jsou prostá. Vražda není nikdy prostá. Byla by to pošetilost, kdybychom ignorovali nějakou možnost. My? To, že jsem řekla? Pardon. Nevím, jestli mám koupit bombonieru nebo jí potrhnout tu hůlku. Radši tu bombonieru. To je dobře, že nenosíš smutek. To je tak morbidní. My se známe? Já bych moc chtěla. A kdo jste? A kdo je Sylvie? Co je zač?
dáme trochu řeč. Šel jsem po cestě na procházku. Je velice pěkná. Dostal jste se i do lesa, pane Difosi? Ne, zůstal jsem na cestě. A kdy se vracíte do Francie? Dnes nám už nic nejde, takže zítra prvním vlakem. Možná vás budu ještě potřebovat. Co je to za časopis, pro který píšete? Ať mám na vás spojení. A biskup se ženou se vracejí zítra? Buďte tak laskavá a vyříte Hermioně, aby mi zavolala, až se vrátí do Melchesteru. Jane Marplova. To by šlo. Ano. Velmi důležité, řekněte. Anne dostane Old Hall. Ale ty máš dost pro vlastní život. Pomůžu ti najít bydlení. Je mrtvý teprve 2 dny. Hele, nenáviděla jsi ho. Ten, kdo ho zabil, ti udělal laskavost. Denisi! Je to tak? Jdu domů. Proč slečně Marplové lžeš o baretu? Nestratila jsi ho, měla jsi ho na tenise. Poslouchal jsi nás? A odešla jsi, než jsme dohráli. Ty jsi šel hned potom, říkal zahradník. Jo, ale nezabil jsem tvýho tátu. Proč bych to asi dělal? Já vím, kdo to byl. Tady jste. 2 mouchy jednou ranou. Mohli byste mi říct, kde jste se zdržovali v úterý večer? Byli jsme spolu a hráli tenis. A pak jsme se šli projít do lesa. No jo, do lesa. Šli jsme daleko, až k Mačk Benham. Byl to nádherný večer. To teda jo. Ahoj, Tony. Tady Joan Hargreavesová. Něco potřebuju. Nebydlíš blízko St. Mary Mead? Nechal jsem účty na stole, abyste je mohl dát plukovníkovi. Snad nemyslíte, vrah je odnesl? Ne. Mary tu asi uklízela. Doufám, že byli v pořádku. Libru od paní Price Ridleyové jsem přičetl k výtěžku z bazaru. Prošel jsem účty za posledních 6 měsíců a všechno sedí. To se dalo čekat. Chtíč přináší jen hřích a hřích, ten přináší smrt. Já už tady nevydržím. Nevím, co mám dělat. Najednou jsme si tak divně vzdálení. Co byste chtěl udělat? Odejít. Jen my dva. Do chladného a zasněženého rána. Namalovat to. To kýchnutí, co Mary slyšela, to mohl být vrah, co myslíte. A Anne tam byl. Snad jí teď nic nehrozí. Přítel přijel včas. Fajn. Bonjour. Ten časopis, pro který pracujete, přestal vycházet už před válkou. Takže, co máte v těch taškách? Stříbro? Můj vnuk. Henry. Byl to můj manžel. Poznali jsme se ve 43. Byl v odboji. A vy, slečno Hargreavesová? Ve speciálním útvaru. Vysadili mě ve Francii, pracovala jsem s jeho skupinou. A plukovník? Ten to řídil od stolu z Londýna. Zachoval se k Henrymu hrozně. Zradil ho. Ano, zradil mého vnuka. Proderova sekce měla za úkol zásobovat celý náš region. Zbraně, výbušniny a tak. Měl také zorganizovat schození peněz. 10 000 franků v hotovosti. S Henrym jsem byla na místě, které nám udal. Ale letadlo přeletělo a schodilo kanistr o míli dál. Proč? Schůzka byla falešná. Všechny peníze sebral nějaký Lacombe.
Byl z naší skupiny. Znal Proderova už před válkou. Šlo jim o peníze. Po válce si je rozdělili mezi sebe. Lakomp a plukovník. Lakomp se mi k tomu sám přiznal. V loni, když umíral. Tady je důkaz. Bankovní převody, výpisy. Lakompovy instrukce. Co se stalo s Anrim? Lakomp ho udal Němcům a přišli si pro nás. Já jsem utekla. On ale ne. Umučili ho. Zabili mě. Mého vnuka. To je mi líto. To mě také. A moc. Řeknu vám pravdu. Musel jsem konečně toho mizeru zabít. Kvůli Anrimu. Sehnal jsem si pistoli, šel do lesa, až na faru. Vešel jsem oknem, dovnitř do pracovny a... Ano, pane Difosi? Už bylo pozdě. Přišel jsem sakra pozdě. Už byl mrtev. Chcete mi říct, že... Říkám, že už tam ležel mrtvý. Děkuji ti, pane. Jde vám to moc dobře? Musel jsem se to naučit. Aha. Takže, jestli je pravda, co vám řekl, tak plukovník byl mrtvý už 6:30, protože to už byl Difos s ostatními. A ten výstřel, co jste slyšela, byl vražedný. A věříte mu? Ano. Ale zajímavé je to, co pan Difos viděl v pracovně. Dost věrohodně mi popsal zbraň s louhou hlavní, jako by byla z nějakého divokého západu. A zdálo se mu, že vzkaz byl mnohem delší, nejenom těch pár řádek. To je velmi zajímavé. Nevím, co si o tom mám myslet. Celý ten náš případ nám to trochu komplikuje. Ještě tadyhle. Aha. Ten vzkaz. Ukázal jste ho paní Proderové? Ne, ještě ne. Myslím, že je zrovna na faře. Zařizuje pohřeb. Aha. Ani ty číslice, ani ta slova nejsou jeho písmo. Nechápu to. Nejste bohužel sama v téhle fázi vyšetřování. Nenašla byste nějakou ukázku plukovníkova písma? Jistě, ovšem. Našel jsem ji včera pod stolem. A není Griseldy. Patří Anne. Měl bych ji dát inspektorovi? Ne, ještě ne. Pane, mohu s vámi mluvit? No, pojďte. Dej si pozor na ženu. Korinští? Jde o zabránění smilnění. Nechť každý muž má jednu ženu a každá žena jen jednoho muže. Tu motorku někdo ukradl a po tom incidentu jsme ji našli zdemolovanou. Co je? Dost primitivní způsob, jak někoho zabít. Pokud ho neměl pouze vyděsit. Já teď musím po návštěvách. Nevadí. Já dojdu sama. Vrátíme se k paní Proderové. Dobrý den, slečno Marplová. Říkám si, že tenhle tu nechám. Třeba se vrátím a dodělám ho. Kdy jedete? Ještě nevím. Zítra, pozítří. Jakmile vyklidím domek. Zas do Londýna? Spíš mě napadlo Irsko. Abych byl hodně daleko. Začnete nový život? Začas? Ale jen asi těžko. Pro svou dobrou přítelkyni udělám. Co budu moct? Díky. Díky za všechno.
Vy pláčete? To je tedy postřeh. Musím s vámi mluvit. To nebylo chytré použít navoněný papír. Kam tenhle svět spěje? To mě trápí. A ten mladík, s kterým viděli paní Klementovou v Melchesteru? Hartnellová říkala, že byl pohledný a dal jí květiny. Jistě se najde nevinné vysvětlení, a i kdyby ne. Opravdu, Marjorie. Moc se stydím, Jane. Co by si o mě Bruce pomyslel? A Andrew? Že je vám občas moc smutno. Ano. A pokud jde o Anne Proderovou, když jste ke mně volala, nemohla jste vědět, že byl plukovník zavražděn, ale Anne se tím, že šla na faru, dostala do moc těžké situace. Já vám nevolala. Kdy bude pohřeb? V úterý odpoledne. Budu dopoledne v Londýně. Snad pojedou vlaky líp než minulý týden. To byla hrůza. V den té vraždy? Právě. Do večera nejel do St. Mary Mead jediný vlak. To se prostě nedá jíst. Vážně. Pokaždé, když řekneme lež, urážíme tím Boha. Člověk je nejproradnější ze všech bytostí. A zoufale vychytralý. A kdo to pozná? Jen Bůh to ví. On vidí do našich srdcí a pátrá v nich, aby dal každému podle jeho zásluh a podle plodu jeho konání. Snažme se, aby naše srdce byla čistá, abychom mohli říci s Pavlem, žil jsem před Bohem ve shodě se svým svědomím. A, smůla. Smůla? Někdo mi proříznul duši. Taková schválnost. Dějí se teď věci, až z toho jde strach, pane Redinku. No, doprovodím vás domů, jestli chcete. Oh, to budu rád. Pozdrav vám. Jdeš to. Ano? Já chci žít ve shodě se svým svědomím. Smím vám představit svou matku? Já vím, že nejsem nejlepší reklama na mateřství. Já nestojím o reklamu. Proč se s vámi plukovník vlastně rozvedl? Pro jeden jediný nevinný flirt. Milovala jsem večírky a lidi, jenže Lucius to všechno nesnášel. Nabídl mi odstupné za to... Za to, že už mě nikdy neuvidí. Až doteď. Trvalo mi celá léta, než jsem k tomuhle kroku vůbec sebrala odvahu. Ostuda, že ano. Nejsem na sebe moc pyšná. Hlavně, že jsi tady. Že jsme se našli. Nerad kazím rodinnou idylu. Když Prodero za vámi přišel do hotelu, máme na to svědka. Pokusila jste se ho vydírat. To ne, jsem dobře zajištěna. Řekla jsem mu, že chci vidět svou krásnou dceru Letis. To ona mě napraví. Teď budeme žít spolu. Už mě vidí na venkově, jak pletu a vařím džem. Občas si ale vyrazíme na výlet, viď? Letis? Můžeš stranou na slovíčko? Patří N. Byla pod stolem, kde byl tvůj otec zavražděn. Já to věděla. Povězte to policii. Že jsi tam dala ty, když jsi předstírala, že hledáš baret? V den vraždy jen tyhle náušnice neměla. Že ne? Děvenko, na mě to nehraj. Dobře. Ale stejně nechápu, v čem je tu rozdíl. Ona ho určitě zabila, aby mohla mít Lorence. Letis? Ano. Ta
ta barva na sukni byla čerstvá, viď? Byla zpředtím v kůlně. No a? Chtěla jsem se před vámi schovat. Asi jsem se o něco otřela. Byla to stejně magenta. Barva vášní, jak říká Lorenz. Budu to muset říct policii, Hermiono. Moc děkuji, drahá. Než plukovník odešel na faru, tak se zrovna dozvěděl, že náš pan Hoss musel minulou farnost opustit. Biskup to našemu vikáři záměrně neřekl. A co provedl? Čachroval sůčky. Ronny se pokusil o sebevraždu. Je u něj doktor Haydock a našel u něj nějaký papír, v němž Prodero obvinuje Ronnyho. Ze spronevěry, že ano? Ano. Dlužím vám bombonieru. Aha. Vám nic neujde, slečno Marplová, vidíte. Jen stěží, hochu. Vám nic neujde, slečno Marplová, vidíte? Jen stěží, mladý muži. Jak chytré. A prohnané. Pustil plyn naplno? A tahle dávka sedativ ho rychle uspala. Ještě pár minut a byl by na onom světě. Zápis z rozhovoru o Ronaldu Hossovi, kurátovi v St. Mary Mead. Předchozí zpronevěra fondu. Je tu všechno. Monsieur Defos říkal, že viděl další vzkaz. Účetní knihy. Říkal, že je nechal v pracovně. Snad by nám o něm mohl něco říct pan Redding. Prý přišel s ním a zůstal na kus řeči. Šlape dobře, vidíte. To jo. Už to mám, inspektore. Letis měla pravdu. Anne opravdu zabila svého muže. Anne a s ní Lorenz Redding. Nejdřív ze sebe udělali hlavní podezřelé. Všichni uznali jejich tajemství. Věděli, že když jim jejich plán vyjde, podezření z nich spadne. Zapomněl jsem na vás. Ne. Samozřejmě, že nezapomněl. Stejně tak Anne Proderová nevybrala tu restauraci jen náhodou. A pan Redding taky nechtěl plukovníka přejet. Později to pomohlo zmást stopy, když se o tom Anne zmínila při výslechu. Ježiši, pozor! Chtěli si tím zajistit, aby dělala publikum jejich promyšlené šarádě. A to se jim povedlo. Musel mít sebou zbraň a tlumič. Monsieur Defos mluvil o dlouhé hlavní, vzpomínáte si na to? Pan Redding je v pracovně. To je správné rozhodnutí, už jste jí to řekl? Musím najít slova. No, a pak si dvakrát zavolal. Nejprve na faru, aby vylákal vikáře ven, když předstíral, že je soused pana Ebota. Starý pan Ebot na dolní farmě, jeho soused volal, že je mu moc zle. A po druhé, ke mně domů. St. Mary Mead 235. Připraveno, miláčku. To bylo pro mě. Promiňte. Věděla, že vidím, že u sebe nemůže mít zbraň, když šla v 6.20 na faru. Tam jste zastřelila svého muže. Ha? Pozvala jste mě na kávu a koláč. Kde je Lorenz? Teď už pod zámkem.
To kýchnutí, co Mary slyšela v 6.20, byla vaše pistole s tlumičem použitá paní Proderovou. Ale výstřel v 6.30 mě zmátl, dokud slečna Marplová nezjistila, jak jste to udělali. Výstřel nepřišel z lesa ani z domu. Vyšel z kůlny. Takže, N odchází s difozovými, vyjdete k modrému kanci. Velkýho panáka, mám za sebou hrozný den. Pak se vracíte na faru pod záminkou, že chcete mluvit s vikářem, i když jste přitom moc dobře věděl, že se ještě nemohl vrátit. Počkejte v pracovně s klukovým. On je tady? Jo. Odstranil jste vražednou zbraň a nechal falešný vzkaz s úmyslnými chybami napsaný různým písmem a různými inkousty na vikářově papíru, který jste předtím sebral. Byl to šok, když jste našel vzkaz od plukovníka, ale třeba by se později hodil. Posunul jste hodinu, protože jste věděl, že jdou napřed. Všechno proto, abychom si mysleli, že na paní Proderovou někdo narafičil vraždu manžela. A včera večer se vám ten plukovníkův dopis skutečně hodil, že ano? Protože jste měl důkaz o motivu a chtěl jste shodit vraždu na pana Hose. Smůla. Jen klid, Roný, donesu vám váš lék. Otočil jste kohoutek plynu a vypařil se. A nechal vedle jeho těla plukovníkův dopis. Ale vraždit N. Kvůli někomu cizímu, kdo vám připomínal dávné sny. On nebyl cizí. A já jsem věděla, že už nic nebude jako dřív. Florence se mi nevrátil z války. Vlastně vrátil. 4 roky potom, co byl prohlášen za mrtvého. A to jsem už byla paní Proderová. Našel vás? Když zjistil, že jsem vdaná, tak to ani neskoušel. Já našla jeho. V novinách. Nadějný mladý malíř, který vstal z mrtvých. Co jsme udělali špatně? Na to se mě ptáte? Jakou chybu jsme udělali? Když jste se vrátila z té kůlny, nevypadala jste jako žena, která se navždy rozloučila s mužem, kterého miluje. To vy poznáte? Myslíte, že jsem nikdy... Ztratila jsem někoho ve válce. Dostal medaili za smrt. Jeho žena jistě opatruje. Jeho žena? Měla jste to snažší, Jane. On zemřel. Nemusela jste volit mezi dobrem a zlem? Když se narukoval, rozhodl se splnit svou povinnost. Ano. Já jsem se taky rozhodla. Mám také svou povinnost. Vrať se zpátky. Ale ke své ženě, ne ke mně. Jane, prosím. Jestli se nemám vrátit k tobě, tak ať... Jane! Ťuklo mě to merunkové čapny k rybě s dušeným tuřínem. Kdy to víte? Bratranec mi to ráno telefonem potvrdil. Ovšem, on je doktor v Melchesteru, vidíte? Takový pohledný mladík.
Nechtěla jsem jít za doktorem Hejdokem. Znáte místní klepny. Chtěla jsem mít nejdřív jistotu. Řekla, že jde do Londýna. Neměl jsem nejmenší tušení. Neuveď nás v pokušení, ale zbav nás všeho zlého. Hráli v českém znění Ivanka Devátá, Jaromír Dulava, Petr Rychlý, Jarmila Švehlová-Hájková, Vladimír Dlouhý, Pavla Rychlá-Vojáčková, Darimil Klepka, Vladimíra Včelná, Veronika Frajmanová, Rudolf Jelínek, Michal Holán, Eriška Nezvalová, Rudolf Kubík, Miroslav Sajc a další. České znění připravili vedoucí dramaturg Michael Málek, dramaturgie Jarmila Hampacherová, překlad Ivana Vičínová, dialogy Helena Čechová, zvuk Zdeněk Dušek, střihová spolupráce Jiří Šesták, asistentka režie Hana Zapletalová, produkce Miloslav Reš, režie Michal Vostřes. Vyrobila Česká televize 2005.